Myslím si, že každý z nás by chtěl minimálně alespoň jednou v životě vlastnit nějaký pokeball. A jo, ale vlastnit třeba jakože jenom jeden pokeball, to mi přijde trapný. Proč ne rovnou dva, anebo rovnou tři? Alebo co takhle třeba i rovnou celou plnou krabici pokeballů? No a myslím, že dnešní unboxing bude docela dost zajímavý. Vítejte u nového videjka z Pokémonního unboxingu a dneska lidi jsem si pro vás připravil docela takovou jako specialitku. Ne, že ne, ale jak jsem říkal na začátku videjka, každý by chtěl mít svůj vlastní pokeball. No a když jsem zjistil, že se dělají fakt jako reální pokebaly, prostě v té své reální velikosti a ještě v tom máte jenom mají kartičky do Pokémonů, tak jsem prostě neodolal a musel jsem si jeden koupit. No ale pak jsem zjistil, že dokonce se dělají i daleko jinačí varianty pokebalů právě v této verzi. No tak jsem si koupil rovnou Great Ball, pak jsem si koupil dokonce Ultra Ball, no a ty další pokebaly, co mám tady v té krabici a že jich tam mám ještě jako docela jako dost, si otevřem příště radši. Protože už to úplně totálně vidím, že tohoto videjko by bylo jinak úplně totálně strašně moc dlouhý. Protože ne, že ne, ale v jednom tohotom pokebalu se nacházejí tři boostry, což znamená, že když bychom dneska otevřeli klasický pokebal, Ultra Ball a Great Ball, tak z toho máme jenom 9 boostrů. A aby toho nebylo málo, tak jsem si tady ještě pro dnešek přichystal další jeden booster special, který má, jsem tady prostě jsem si vzal do objednávky. Jedná se teda o Silver Tempest a pak tady máme ještě samozřejmě takovouhle krásnou tinku s Magikarpem, ve kterém, co tak vím, tak jsou snad další dva boostry. Což znamená, že pro dnešní videjko máme 12 boostrů a myslím si, že to bude docela dost zajímavý. V dalším videjku ale mám samozřejmě určitě v plánu otevřít ten zbylej počet všech možných pokebalů, takže tam se můžete těšit zase na dalších 12 boostrů, ale tam budou docela dost zajímavý raritky, protože z některých těch pokebalů, jako například z Premier Ballu, mám na mysli tenhle ten, tak dokonce se tam dají najít i třeba malé boostery ze Sun and Moonu nebo z X a Y. Takže to bude ještě hodně zajímavé, jestli tam něco takového padne. No, uvidíme. Takže tak, pokud se vám tohoto dnešní videjko bude líbit, tak určitě hoďte like. Když to tak vezmu, tak tohoto videjko je třetí v řadě, co se týče Pokémonního unboxingu, co? No, nějak jsem se do toho zažral. Takže jestli chcete další videjko z unboxingu, tak určitě fakt hoďte ten like a budu moc rád za každý sdílení tohoto videjka. Když tak můj Instagram teďko máš tady teďko pode mnou a my už se dá vrhnout do videjka. No nic, já bych teda samozřejmě začal tím, že samozřejmě pojďme se mrknout na samotný teda ten pokeball. Musím se fakt přiznat, že ten pokeball je fakt jako bobří, bez legrace, čuťte na to, jak je prostě velký. A každý ten pokeball, teda ne každý, ale vlastně ty, co budeme dneska vyunboxovávat, tak jsou teda z kategorie Pokémon Go. To vidíte i tady u toho Ultra Ballu, že to je taky z Pokémon Go kolekce. A vlastně i tahle ta Magikarpovská tinka je taky z Pokémon Go. Takže vlastně jediný, co vlastně nebude dneska Pokémon Go, je tenhle ten Silver Tempest booster, kámo, tak si ho jdem otevřít jako první. Začneme prostě tím boostrem, já jsem strašně zvědavý, jestli mi z toho něco padne. To byl to kámo úplně totálně jeden nejvíc random booster, který jsem si prostě hodil do objednávky, abych měl prostě dopravu zdarma. Prostě jsem si říkal, hele, tak pro tu srandu tam prostě hodím. A pojďme se do toho vrhnout, jdeme na nějaký ten pořádný unboxing od začátku. Hned na začátek tady máme teda energii. Archen, kámo, třeba vůbec totálně neznám tohohle ptáka, hodně mi připomíná spíš jako kdyby byl z Digimonu, ale OK. Klanga, toho teda taky ještě nemám. Claydol, kámo, tak to taky vůbec ještě nemám. Beldum, nice, já bych chtěl mít tu jeho evolvovanou verzi potom, no to je jedno. Cloakang, kámo, to taky nemám, to je nice. Solosis, kámo, to třeba vůbec totálně neznám. Zubat, let's go, konečně můj první Zubat, takže nice. OK, LGM, dobře, co tady máme? Oh, Radiant Serena, kámo. To vypadá velmi pěkně, tato kartička, ani nevím, jakou má hodnotu, ale vypadá fakt pěkně a je to moje druhá Radiant karta, takže jsem za to docela rád. A co tu máme? Oh, what, kámo? To si děláš srandu, kámo. Já nevím, jakou má hodnotu ta karta, ale je to goldová, protože tohle ten goldový rámeček má prej snad jakoby nějakou větší hodnotu, že jo? Kámo, děláš si ze mě legraci, že tohle je můj jediný random prostě balíček ze Silver Tempestu, co jsem si tady otevřel, prostě jsem se ho tam hodil a mám tam takovouhle bombu. Bez legrace, kámo, já si možná rovnou půjdu zjistit, kolik ta karta stojí, protože vypadá fakt velmi pěkně. Nicméně je to Gapejo Bok. OK, jo, ale vypadá fakt ta karta opravdu nádherně, jak má prostě ty zlatý okraje a všechno kolem, vypadá fakt nádherně, hrozně se mi líbí, tyhle ty full arty miluju. By the way, to je stadium, ale to je stadion, to je
vlastně tím pádem to je můj první stadion, já jsem vlastně žádný stadion vlastně neměl. No kapa, teďko jsem zjistil, že tohleta samotná kartička mi zaplatila vlastně celý kompletně ten setík, nebo celý ten booster, takže velmi pěkně, moc se mi líbí ta karta. No nicméně, ale teďko se dám konečně kouknout na nějaký ten pokeball, takže začneme samozřejmě tím klasickým červeným, takže pojďme to teda nějak strhnout. Co tak koukám, tak ty má jsem tady obtiskla takováhle věc právě z té folie, ale co jsem tak slyšel, tak prej se to dá úplně totálně jednoduše vomejt nějakým prostě taky tím klasickým benzínem, jo, lékařským, takže já to potom si zkusím hezky vyleštit, abych to měl hezky čistý, protože, sorry, je to fakt pěkný, kdo by to sakra nechtěl mít jako doma vystavený. Tak či dák, to otevřem, schválně, jak se otevírá normálně, ou, jednoduše, ne, kámo, ty karty tam, úplně, doufám, že nebudou zohybaný, tyjo. Samozřejmě tady máme nějaký bonus do Pokémon GO, takže to si tam určitě dá potom taky samozřejmě vezmu. A máme tady teda 3 boostry a co tady máme dál? Ještě tady máme teda 2 samolepky z Pokémon GO. Let's go, celkem fajn. Ale hrozně se mi líbí, že ono to je samo o sobě úplně totálně kovový, jo. Prostě ta krabička je kovová, takže fakt jako parádní jako kousek. Pojďme otevřít tyhle ty první 3 boostry a uvidíme, co nám z toho padne a uvidíme vlastně, jestli z těch lepších pokeballů, z toho Great Ballu a z toho Ultra Ballu padnou nějaký třeba lepší kartičky. Tak jo, hned na začátek tady mám samozřejmě energii, OK, mám tady Blancheho, toho už máme, Ivysaur, no konečně, já jsem měl předtím jenom Bulbasaura, takže jsem rád, že máme konečně Ivysaura taky, Egg Inkubator, Bulbasaur samotnej, dobře, Onyx, toho už máme z minula, ale jsem za něj rád přece jenom. A kámo, jsem docela dost zvědavý, jestli dneska se nám podaří získat toho Gyarodose, nebo Gyarodose, já to prostě většinou nazývám Gyarodos, ale to je jedno, vím, že mě za to někdo už ty krása taky peskoval. OK, Bibarel, Slowpoke, toho už taky máme z minula, Magikarp, toho už mám asi 4x, ale to je jedno, to vůbec nevadí. Oh, Radiant Venusaur, kámo, pěkně, takže moje další Radiant karta, velmi jsem spokojený, a Golisopod, OK, holo, kámo, velmi pěkně, kámo, Radiant Venusaur jsem za něj velmi rád, takže vlastně toto byl takový booster, který byl zaměřený na tyhle ty travní Pokémony, když to tak řeknu. Super, tak mám teda další 2 kartičky hezky do sbírky a jdeme na druhý booster. Takže samozřejmě na začátek energie, Solrock, toho už mám tu taky docela jako pěkný množství, Egg Inkubator, toho už jsme tady dneska měli, Charmeleon, toho už jsme taky měli minule, Meltan, Charmander, Aipom, Bulbasaur, toho už jsme taky dneska měli, ještě tady jsem si možná něco vyspoiloval, to je jedno, Pidové a tady máme kámo hezky reverse holo Bidoofa a Charizarda, zase holo, krásně, velmi pěkně, proč ne? Já nevím lidi, já si schovávám i prostě jen takovýhle i tyhle ty reverse holo kartičky, nebo jenom klasický holo karty, protože prostě mně se to líbí, jo, já vím, že hodně lidí, třeba i spousta youtuberů, co jsem tak jakoby koukal, tak prostě tyhle ty kartičky prostě zahazuje, vyhazuje, říká, prostě už jich mám tolik, ale do ajzlu, tak můžeš to třeba někdy směnit, to je přece jedno, ne? K vám mi napište když tak do komentářů lidi, jaký na tohoto máte názor vy, jo, mě by to celkem zajímalo. Nicméně, jdeme na ten třetí booster, hned na začátek tady energie, Unzefant, dobře, to vůbec totálně nějakýhle ptáka třeba neznám, Lure Modul, ten už máme, Kamerupt, to myslím, že možná mám, možná nevám, teď si nejsem jistý, Squirtle, to už taky máme z minula, Spinarak, Wimpod, toho myslím, že ještě nemám, ale nevadí, Larvitar, dobře, Numel, a je tady Rare Candy, dobře, Reverse Holo, velmi pěkná kartička, a Articuno. Dobré, Articuna už máme, ale tak to nevadí. OK, to byl první pokeball, takže pojďme se vrhnout na Great Ball. Zase stejná chybička, koukám, že se mi to tady takhle obtisklo, což je celkem škoda, dokonce i takhle zepředu. No, co se rád dělat, pojďme to samozřejmě zase znova otevřít. Ano, zase se nám tady krásně nacházejí 3 a dokonce zase nějaká ta samolepka tentokrát, je to teda Charmander a Moltres, pokud se nemýlím, no nevadí. OK, tak jdem teda kouknout na první booster. Hned tady máme na začátek samozřejmě zase energii, Egg Inkubátor, Kamerupta, toho už jsme dneska měli, Rare Candy, Bulbasaura, Squirtle, ty krásné tady všechny už jsem měl, Bidoof taky, toho taky jsme už měli, Onyx, počkej, toho to byla, dobrý, jsem si říkal, že jsem si náhodou nevzal 2, máme tady Onyxe, Bibarela, dobře, a tady máme Steelixe, dobře, reverse holo, velmi pěkně, a na konci Sylveon, nice, můj první evolve na Eevee, pěkně, to jsem docela rád, že ho mám konečně, aspoň nějaký evolve. Tak jo, máme tady teda další booster právě z toho Great Ballu, zatím nám tam teda nic moc nepadlo, ale uvidíme, co nám padne tentokrát. Máme tady na začátek samozřejmě energii, Xatu,
Steelixe, toho máme už dneska reverse hold, takže máme lepší variantu. Blancheho už zase, kámo, Numel, toho máme, ale vypadá velmi pěkně, že se mi hrozně líbí jakoby ta jsem chtěl říct, že animace, prostě ta ilustrace, kámo, to se mi fakt jako líbí, musím se přiznat. OK, tady je Alolan Raticate, toho už máme, ty krása, mě úplně dneska už má klouzou prsty. Tranquil je tady, Larvitar, Natu, OK. Squirtle, holo, nebo holo, reverse holo, sorry. A Blissey, OK, tu už máme holo verzi, ale nevadí. Ale já jsem rád za toho Squirtle, že máme reverse holo variantu, protože lepší než klasická varianta, že jo. OK, tak jdeme teda teďko na třetí balíček, konečně, hned na začátek teda místo energie, tady teda mám V-Star, OK. Lure modul, Solrocka, tady máme Wartortla, pěkně, toho ještě podle mě nemám, myslím si, že na 200%. Takže konečně tady máme ty krásy něco fajnovýho, když tak blbě řeknu, jakoby do kolekce. Larvitar, Spinarak, toho jsme ještě, no, to už máme asi kolikrát. Pikachu, Wimpod, Pidové, OK. A pozor, Unzefant, dobře, reverse holo, velmi pěkně. A počkej, co tu máme teď? Já tam vidím, kámo, vidíte to, kámo, to bude nějaký Včko? Slaking V, OK, tak toho už jsme měli minule. Oh, to je celkem škoda, protože jsem chtěl nějaký jiný Včko, no, co se dá dělat, no. OK, to byl teda Great Ball, tak ne, že ne, moc teda jako Great teda nebyl, ale teďko jdeme na Ultra Ball, tak schválně, jestli tam budou nějaký lepší kartičky, já fakt doufám v těch boostrech. Takže jo, zase jsem tu teda otevřel, ne, že ne, teda vypadá zase, no, tak trošku jako vošuntěle, vidíte to sami, to je celkem hrozná škoda, toto by s tím něco měli teda jako udělat, ale pojďme to teda nějak otevřít a ano, mám tady zase klasika, 3 boostry, jako vždycky, nějaký ten bonus do Pokémon GO a pak tady 2 samolepky, které už jsme teda dneska měli, no, co se dá dělat. Takže jdem se mrknout zase na další 3 boostry z Pokémon GO edice. Kámo, já fakt tak doufám, že mi tam třeba padne aspoň ten Mewtwo, prosím, ten nějaká super kartička, kdyby tam dneska padla, byla by to fakt pecka. Tak začneme teda samozřejmě jako vždycky energií, takže OK, Rare Candy, Lunaton, toho myslím, že jsme minule už měli, Candela, tu už taky máme, Spinarak, OK, Alolan Rattata, to taky už máme, Wimpoda taky máme, Pikachu, Squirtle, ty krása, to už máme, Candela, Reverse Holo, OK, tak aspoň máme Reverse Holo edici, why not, a je tam, počkej, VMAX, wow, cože, kámo, Melmetal, VMAX, kámo, tak ten vypadá velmi, velmi pěkně, ty kráso, to je teda Gigamantax verze, teda jak tak koukám, velmi pěkně, ty kráso, tato karta vypadá velmi, velmi pěkně, hodně se mi líbí. Teda big up teda za Ultra Ball, kámo, jakože jestli budou takhle moc ultra tyhle ty všechny boostry z toho Ultra Ballu, kámo, tak já jsem extrémně spokojený a budu nadšený. Takže paráda. Pojďme se teda momentálně mrknout na druhý booster, snad tam padne něco podobného. OK, začneme teda samozřejmě zase energii, pak je tady Pokéstop, zase Lunaton, Slowbro, dobře, toho myslím, že už jsme měli, že jo, jednou hned na začátku, Squirtle, Spinarak, Wimpod je tady, dobře, to už taky máme kolikrát, Larvital, Numel zase znova tady, Sylveon, Reverse Holo, OK, teď mi, já nevím proč, ale líbí se mi to možná víc než teda klasický holo, a co tu máme dál, počkej si, Víčko, Mewtwo Véčkovej, velmi pěkně, já jsem říkal, že dneska bych chtěl to Mewtwo a kámo, let's go, máme Mewtwo a Víčkovýho, já jsem spokojený, kámo. OK, a teďko tady mám teda poslední balíček právě z toho Ultra Ballu, tak prosím, kámo, fakt jako, držte mi palce, že padne ještě něco pořádně ultra, tak jdem se o toho vrhnout. Hned na začátek energie, jasně, Slowbro, Pokéstop, Xatu, Meltan, Bidoof, dobře, Magikarp zase poklikátý ho už mám, to je jedno, Bidoof, Onix, Wartortle, Reverse Holo, velmi pěkně, tak mám zase aspoň Reverse Holo variantu a, škoda, Melmetal, dobrý, mám klasickou holo verzi, dobrý, tak proč ne? No já si myslím, že tak či tak, jakoby dneska ten Ultra Ball byl dostatečně ultra, když nám tam padly tyhle ty dvě pěkné kartičky, ale teď si ještě otevřeme poslední tuhletu tinku, já jsem mega zvědavý, jestli nám z toho něco padne, něco společného třeba s Magikarpem. Takže v této tince, když si takhle má otočíme, tak vypadá nějak
plus minus, takhle je celkem jako i malinkatá. Já jsem třeba očekával, že bude trošku větší, ale hrozně se mi líbí, jak je jakoby ten Magikarp jakoby vystouplej, takže fakt jako hezká krabička to je. Nicméně, když to otevřem, počkej, tady dokonce i nějaký takovýhle jakoby žeton, který je docela jako pěkný, zvlášť je super, že tam teda mám rovnou Pikachu a pak zároveň tady teda máte teda takovouhle kartičku a já jsem si myslel, že to je teda jako samolepka, ale není to samolepka, co tak ale dobře vím, tak když máte celou kolekci těch kartiček, tak ono by to mělo dávat nějaký obraz, ale o tom je nějak plus minus nejde, nicméně z druhé strany vidíte nějaký popis jako Magikarpa, takže taky velmi pěkně, ale líbí se mi to. A zároveň máte teda tam dva další boostry zase z Pokémon Go edice, takže pojďme si je zase otevřít. OK, mám tady zase teda samozřejmě V-Star kartu, kterou už mám asi po čtvrtý nebo po pátý, ale jako nevadí mi to. Pak je tady na začátek teda Solrock Lure Module, počkej, už kámo mi vůbec ty ruce nejedou, mám úplně vošuntělý, Charmeleon, Numel, Bulbasaur, Aipom, Charmander, Eevee je tady, Lapras, kámo, Reverse Holo Lapras, vypadá velmi pěkně a Melmetal, OK, to už jsme teda dneska jednou měli, ale tak nevadí. No a dnešní lidi, poslední booster, tak držte palce, ať nám něco pořádného padne. Mám tady teda samozřejmě hned Energii, Slowbrowa, Lunaton, Ivysaura, to už jsme teda měli, Onix, Bulbasaur, Numel, Larvitar, Wimpod, Meltan, dobře, Reverse Holo, taky velmi pěkně, a počkej si, Véčko, Dragonite Véčko, vej kámo, můj druhej, dělák si ze mě srandu, tohodle jsme otevřeli minule, vlastně, když jsme otvírali Elite Trainer Box Pokémon Go edici, tak mi tam padl, ty kráso, takže já ho mám druhýho, no, why not, jako vypadá velmi pěkně, mně se hrozně líbí právě ta duhová varianta, fakt. Jo, já jsem za to spokojený, proč ne? Celkem je škoda, že nám nepadly dneska nějaký jako lepší kartičky, ale samozřejmě padly nám fakt jako hezký karty, jako třeba kámo, například tahle, ta zlatá, ta se mi tak extrémně líbí, nebo Radiant Serena, kámo, velmi taky pěkně vypadá. O Véčkovým Mewtwovi nebo Melmetalovi Vmaxovým, kámo, ani nemluvím, ty jsou taky velmi pěkný karty, ty se mi sakramensky taky hodně líbějí. No a pak samozřejmě spousta různých reverse holo kartiček, který mám možná daleko víc radši než klasický. Počkej, vlastně já jsem ještě měl tohle Radiant Venusaura, jo, ten je taky velmi pěkný. Takže asi nějak takhle, tohle je asi dneska všechno, proto je ten unboxing těch Pokémon kartiček z těch Pokémon Go edice, těch Pokébalů. Příště se můžete těšit na další 4 Pokébaly, které jsou ale už trošičku jako víc tajemnější, protože budou prostě z těch edic, které se už dají prostě těžko sehnat. Takže jsem hodně zvědavej, co tam budeme mít příště. Doufám, že si tím pádem rozšířím docela dost velkou moji základnu už Pokémonu, ty kráso, uvidíme. Takže takhle, pokud se vám videjko líbilo, určitě hoďte like. Budu moc rád za každý sdílení tohoto videjka a uvidíme se příště u nějakého dalšího videjka zase z Pokémonu. Tak zatím, čus.